Krásný den, vážení diváci. Já vás vítám dneska u zajímavého rozhovoru. Dneska totiž projdeme životním příběhem, takovou cestou, kde se dva potkají, každý si žije svůj život a potom se najednou něco stane a je z toho zase nádherné spojení. Tak já ve studiu vítám naše hosty a představte se nám, prosím. Já jsem Ilona Jančijová. Já jsem Ondra Veselý. Tak ahoj. Ahoj. To bude veselý dneska. Já myslím, že už to veselé je. Tak pojďme do toho příběhu. Normálně, chtěl jsem říct bosýma nohama. Bosýma, to mám ráda. Bosí nohy mám ráda. Tak dáme přednost ženě. Je to takhle v pohodě? Je to úplně v pořádku. Tak. Jaký je teda ten tvůj příběh? Protože tam někde v tom příběhu jste se jako potkali a pokračuje to dál. Ale začněme asi od těch vašich jako příběhů, co jste vlastně dělali, co děláte, jak se vyvíjel ten tvůj život. Tak já začnu opravdu u těch bosých nohou, to se mi hrozně líbí a to se mi hodí, protože já vlastně dlouhý léta dělám masáže a udělala jsem si takový ty samý jako nadstandardní kurzíky, ty jemně hmotní, to mě bavilo. No a pak jsem si nakonec musela udělat ten jediný platný ministerstvem zdravotnictví. Ale vlastně masíruju opravdu jako jemně. A dělám ráda nohy, protože přes ty nohy se léčí úplně celý člověk. Takže to je takovej můj dlouhý úsek života, kdy jsem propracovávala, jakým způsobem budu se starat a pečovat o lidi. Taky jsem si to všechno zkoušela na sobě. To mi přijde jako základ, taky starat se o sebe. Učila jsem se to a dělala jsem s lidma rozhovory, terapie a koukala na to i co povídají, i co nepovídají, abych to mohla načíst a mohla jsem udělat tu službu co nejlíp, aby jim to pomohlo. Ty jsi říkala, že vlastně z toho je patrné, ty jsi vlastně dělala dlouhá léta různé terapie s lidma. A co mě fascinuje je, jak jsi se jako překlikla, protože já vlastně prozradím, že ty jsi malířka. Jsem, děkuju. Ale začala jsem právě u těch energií. Ono teda, když skočím úplně na začátek, já jsem vlastně měla dceru, která byla nemocná a já jsem hledala, jak jí pomoct a hledala jsem vlastně způsob, aby jí bylo líp. A tak jsem se vlastně dostala k těm různým přednáškám a potom ten můj život prostě úplně to změnilo a začala jsem to aplikovat do svého života, do své práce a byl to prostě úplně jiný způsob života, ať se jedná, já nevím, o cvičení jógy, o stravu. Ale dát klid v sobě, taková banální věc, opravdu starat se o sebe, chodit do sauny, ty starosti vypotit, nechat je tam, umět se i bavit. To jako do dneška furt hledám. Vlastně jak žít, aby člověk byl spokojený a šťastný. A aby to prostě ze mě zářilo a tím si ty lidi můžou ze mě brát, ať jsou to ty klienti, anebo ať jsou to třeba kamarádi. Ať je nám potom všem dobře. Protože když jako dovedu pracovat dobře se svou energií, tak je to pak cítit, jo? Tak to pak tryská. A teď půjdeme na toho chlapa. Já jsem nastoupil na duchovní cestu, řekl bych, až tradičním způsobem. To znamená, že od dětství mě trápilo opravdu velké množství různých neduhů. Až si říkám, že jsem že už teď budu určitě zdravý až na dosmrti, když to řeknu v vozovkách, protože jsem si všechno stihnul projít přes záněty, jako operaci, já nevím co všechno, nějaký chronický únavový syndromy. Taková ta tradiční cesta, kdy už ta lékařská pomoc prostě nepomáhá. A naštěstí vesmír nebo Bůh nebo ta vyšší entita nad náma, asi jedno, jaký řekneme, sesílala lidi i v těchto oborech, které byly nastaveny jinak. Takže jsem potkával lidi, když mě třeba furt bolo rameno, tak už mě posílali prostě na operaci, že mi budou dávat nový kloub. A v jedné nemocnici přišel jiný pan doktor, řekl, vás prostě jako mladý člověka operovat nebudu, prostě zkuste tohle cvičení. A ono to pomohlo, že jsem potkával velice inspirativní lidi, kteří mi vždycky dali tu stopku těsně předtím, než se jako řízlo vyloženě. No a tak tím životem jsem se tak jako potloukal. Myslím si, že jako možná i spousta posluchačů jsem si připadal divně jako dítě, protože jsem nerad chodil úplně mezi děti, byl jsem takový jako vyčleněný. Tak nějak rád jsem se zabýval spíš svýma myšlenkama. No ale vlastně měl jsem takový problém, který můžu takhle hezky provázet, jak jsme se potkali,
že mě neustále jsem měl různý virózy, furt jsem měl zánět dutin, já jsem prakticky každý měsíc chodil na takové to příjemné odsávání a už nikdo nevěděl co a už mi měli vlastně odřezávat ty mandle. No ale tady se našla cesta, kdy Ilonka dělala kdysi, už je to kolik, jak dlouho, 20 let? 23 možná, už prostě dlouho. Takové sezení v čajovně, na tom jsem byl přiveden a takovým jedním šamanským jí zčernala ruka a od té doby vlastně doteď už lékaře vyhledávám opravdu jenom v nejnutnějších případech, teď posledních třeba 10 let už jako vůbec. No a tam jsem se poprvé potkal s něčím, že existuje ještě něco víc, než si myslím, než vidím, než cítím, než znám. Tam jsme se jako poprvé takhle jako ťukli. No, mělo to zajímavé pokračování, protože to setkání, co jsem tam stáhla z něho tu energii, jak měl vlastně každý měsíc byl u nemocnici, jak mi vyprávěl, tak 15 let jsme se neviděli, dlouhých 15 let. No a pak najednou přišel a řekl, já vlastně jsem ti přišel říct, že já už jsem od té doby neměl ty potíže, že už nikdy jsem neměl zánět dutin. Tak to pro mě bylo takový krásný. Byla jsem ráda, že tahle ta informace, že mě neminula. No a mělo to i ještě další pokračování. Ale proč jsem vlastně přišel? Proč jsem přišel? A protože ten život, jsme se oddělili, už jsme se vlastně zase neviděli. A já jsem nastoupil na technické vzdělání. Vždycky jsem si říkal, že pak vnitřně jsem cítil, že to není třeba úplně pro mě, ale postupně zjišťuju, jak mi to hodně dalo. Protože si třeba udělám vlastní web, udělám si vlastní technický zázemí, který hodně třeba může brzdit nějaký sen, že tam nejsou ty technické znalosti, takže můžu právě teďka tohle dobře využít, ale pak jsem nastoupil na vědeckou dráhu, když to řeknu takhle asi 4 roky. A tam už jsem cítil, že to není ono. To už prostě se do té techniky zabředává víc a víc, tabulky, analýzy, už prostě tlak. Může na výsledky, které vlastně v životě nemůžou přijít, protože jsme měli i základ, já jsem dělal základní výzkumu. A oni pořád říkali, furt to nevydělává. Já říkám, já nemůžu základním výzkumem vydělávat, to prostě nejde. A už jsem fakt nemohl, tak jsem v půlce své pracovní doby si vzpomněl na Ilonku a říkám, ty, tak buď půjdu za ní, nebo ten život tady skončím. Říkám, že už se takhle nebaví. No a ona tam byla, i když ona je na objednání, že řeknu takhle, chodí se na masáže předem. A ještě co bylo zajímavé, vlastně potom to teprve došlo, no jo, teď já někam jdu, tak já bych asi měl zavolat, nebo se objednat, nebo zjistit, jestli tam teda jako je, jakou má pracovní dobu, ale věděl, že jestli nebudu teď, tak nebudu vůbec, tak šel. A byl ještě zajímavý moment, kdy jsem stál u toho zvonku, ze slovy, tak jestli tomu osud tak chce, tak to bude. Ano. Nejenže tam byla, a ještě mě poznala, ještě jsme tam pak strávili 3 hodiny, intenzivního povídání úplně ovšem, to bylo zajímavý. Poznala, řekla. 15 let, 15 let, že jo, byl to tenkrát 10letý chlapeček. A teď už to prostě bylo úplně... Trochu větší chlapeček. A tam se začal odvíjet úplně nový příběh nás obou. Já jsem pak opravdu, protože jsem začal chodit na masáže, pochopil jsem, že nemusím být tam, kde jsem, že prostě to je jenom nějaké očekávání čehosi, mě ostatních, tak jsem to položil. Na 10 měsíců jsem nedělal nic, vůbec nic, jenom jsem našel jsem si úžasnou hru na internetu, kde se lovily ryby, tak já jsem během 8 měsíců se vyšplhal i bez placeného účtu na úplně nejlepšího lovce ryb na internetu, takže já jsem byl pak jako top rybář vlastně. Ale pak už jsem si zase říkal, že úplně lovit ryby asi virtuálně úplně nejde, tak jsem si říkal, no tak možná by bylo zajímavé zase se posunout dál a přímo 2. ledna, teď nebudu říkat rok záměrně, ne, že bych to chtěl tajit, ale to už se nepamatuju, úplně nedokážu dávat roky dohromady. To byl rok 2017. Mi přišla zpráva od takových headhunterů, takový to hezký pojem, kde jsem nastoupil do velkého korporátu, což byla taky velice zajímavá zkušenost. Tam jsem byl tak 5 let, ale jak Ilonka už v té době už jsme žili spolu, jsme se přestěhovali, než jsme žili v Praze. A tam už jsem viděl, jak dělá ty terapie, jak dělá s těma klientama. Já jsem taky už samozřejmě nějakým způsobem byl na tom osobním rozvoji, věděl jsem, že třeba slyším něco, co třeba ne úplně každý slyší. No a tak jsem to začal, řekl, hele, tak to pojď zkusit s těma lidma, takže vlastně nejprve jsem třeba terapoval přímo její klienty, že takhle jsme si každý, protože každý jsme to dělali nakonec jinak, takže jsme některý klienty měli společně, některý ne. To je taky hezky, jsme si prostě udělali třeba masáž
yin-yang, mužská a ženská energie, a masírovali jsme jednu osobu a ta si to opravdu pak mohla užít, jo, protože tam ty smysly prostě jedou naplno, jo. Jeden je třeba u hlavy, jeden u nohou a teď jako duálně, stejně, prostě se napojujeme a děláme stejný tahy a je to úžasný zážitek. Takže jsme spolu takhle mohli tvořit třeba věci, které jsem předtím nedělala. A dělali jsme různé společné semináře, přednášky a začalo si se do toho víc pokládat. No a během toho našeho života jsem tak, Ilonka vyprávěla celý svůj příběh a tam jsem tak slyšel o tom, jak ráda maluje, jaký ale zbrzdily určité věci, určitě o tom klidně můžeš říct, co tě zbrzdilo. A tak jsem jí řekl, hele, tak pojď do toho, ty jsi mě dostala k terapii, tak pojďme teďka na tebe, pojďme s tebe udělat malířku. Je to pravda, říkala jsem si, jak jsem se nechala zastavit prostě lidma, který jakoby nepřáli nebo prostě něco vyřkli a mě to ovlivnilo na dlouhý léta. Třeba ve druhé třídě jsme měli nakreslit zvíře, byli jsme v zoologické zahradě a já jsem věděla, který zvíře se mi líbilo, ale já jsem ho neuměla nakreslit a tak jsem tam seděla a prostě jsem ho nenakreslila, takže ty neumíš malovat. A pak ještě podobná zkušenost byla, když jsem se hlásila na pedagogickou, hra na klavír, tělocvik, zpěv, přednes, to mě bavilo, to bylo dobrý. Ale kreslení těch hrnců, těch prostě kamenových, to mě fakt jako nebavilo a zase mě to prostě v tom životě jako zaseklo, že to malování vlastně, jakože neumím a že mi to nejde. Ale furt jsem měla ráda barvy, jako i v oblíkání a všude a drželo se to prostě ve mně. Až potom stejně přišla doba, stejně se to prostě narodilo, stejně se to dostalo na svět. A Ondra mi v tom právě pomohl. Jako říkal, pojď, tak objednáme barvy a začneš. A to musím jako říct upřímně, jako chtěla jsem to. A nebylo to jednoduchý, proto já tady o tom vyprávím, abych vlastně dala třeba naději těm ostatním lidem, který taky něco chtějí udělat a třeba to pro ně není úplně jednoduchý a třeba je tam něco drží, brzdí a oni se prostě brání a přitom by to chtěli. Takže se dá začít kdykoliv. A já jsem začala objednávat ty barvy, ty plátna a teď my jsme to na internetu objednávali. A teď my jsme to objednávali tak pomalu, protože tam byla taková škála těch barev, že jsme najednou zjistili, že nám to druhou stranou začíná ta objednávka mizet, protože ono to mělo nějaký limit. To byla vlastně jako rezervace a ona pak postupně po nějakých 10 minutách mizela. Takže říkám, ne, zastav se. Takže jsme to potom objednali. Bylo to hrozně krásně. Hrozně teď krásně. Takový malý, prostě gigantický, co s tím? No, ty plátna, teď jsme jako od malých po velkých. Já hrozně ráda maluju velký, prostě tam už je jako hodně vidět, jako hodně se tam můžu projevit. No takže prostě přijeli ty balíky toho a opravdu tak půl roku to ještě trvalo, než jsem se k tomu opravdu dostala a chtěla jsem, těšila jsem se a dala jsem si takový jako limit. Hele, v novém roce 2020, 1.1.2020 jsem namalovala svůj první obraz. Takže tam jsem měla opravdu radost, že se to už stalo. Že jsem si došla k tomu svému snu, že se to podařilo, že jsem se nechala jako, že jsem se nenechala zašlapat, že jsem se nenechala třeba sama sebou jako nějak ukecat, že to nebude, že nejsou podmínky a že jsem se blbě vyspala a tak dále. Potom pár měsíců zase taková pauzička a pak jsem namalovala asi 5 obrazů a co právě ke mně chodili klienti na masáže, tak si je tam vybrali, koupili. Vlastně první moje klientka, to si přesně pamatuju, se s tím obrazem sedla na zem a asi 20 minut seděla a teď se úplně ladila a teď cítila jako ty pocity z toho obrazu a já samozřejmě taky, protože já se dobře naciťuju, já cítím pocity druhého člověka, když s ním pracuju. A takže ona tam seděla na té zemi a teď bylo jí hezky a mě taky, protože jsem z toho měla hroznou radost, že umím vložit tu energii, kterou jsem vkládala do lidí při té masáži, kdy jsem je harmonizovala, pracovala s nima, tak vlastně tu energii léčivou vkládám do těch obrazů a pracuji s těma obrazama ještě než vůbec začnu cokoliv dělat. No, takže jsem prostě takhle dostala zpětnou vazbu, že se paní obraz tomu odnášela a dcera jí řekla,
je, mami, protože ona maluje, tak ta dcera jí řekla, mami, to je nějaký zvláštní. A ona se tak smála a říkala, ten je pro mě, protože vždycky ten obraz si vybere toho člověka a když to třeba ukazujeme kamarádce, tak jí se třeba nemusí líbit, že ona ho nepotřebuje, jí ladit nebude, ona nepotřebuje ty vibrace. Když jsme mluvili o těch lidech, kteří třeba cítí, že by něco v životě chtěli, ale nemůžou to začít, jak jste popisovala to malování. Z vašich životních zkušeností, jak jim můžeme pomoct teď? Co jim můžeme říct teďka, když se takový lidi dívají třeba a chtěli by udělat něco podobného ve svém životě, ale něco jim tam jako brání? Je to silný, to je potřeba říct. Chceš říct první? Můžu na to krásně navázat, že vlastně ještě než tak vůbec řeknu nějaký poselství, který myslím, že ani není možný říct nějaký univerzální, ale tím, že vlastně Ilonka teda začala být malířkou, já jsem dělal ty terapie, ale začal jsem cítit, že je to důležitý mít samozřejmě psychologi a terapeuty, kteří se zabývají lidmi, kteří mají třeba nějaké psychické obtíže nebo něco řeší, ale už jsem cítil, že už nemůžu dál se bavit o těch problémech, pořád jako hledat v minulosti, co bylo, jako taky se v tom jako zabředávat. Už jsem cítil, že to nějak jako nechci. Tak jsem ukončil terapie, protože zase Ilonka už malovala, takže mě hezky mohla podpořit v té změně. No a pak jsem nevěděl, co dál, tak jsem začal experimentovat. Jelikož rád píšu i přispívám do jednoho časopisu, tak jsem si říkal, dobře, tak budu pracovat do médií. Tam jsem vydržel asi 5 měsíců, nebudu říkat důvody, nechci tady dávat nějaký kampaně proti médiím, ale po 5 měsících jsem řekl, tak tohle, na tohle nemám, prostě to nedávám. Jako. Ještě moje nevýhoda v uvozovkách byla, že jsem zrovna přišel v období, kdy řádila pandemie a ještě v té době zrovna pan bývalý prezident jedl koláčky v nemocnici, takže dokážete asi představit, jaké byly moje 5 měsíců v médiích, říkám si, na to nemám nervy, ale nebudu to radši rozvádět dál, nechci vám tady způsobit nějakou kampaň. A pak jsem teda nevěděl, co dál. No a objevila se náhodou samozřejmě na internetu nabídka dělat průvodce na zámku, si říkám, to je super, takže jsem se hezky přihlásil, vzal jsem si ten syllab, to znamená ten průvodcovský text, všechno jsem se to hezky učil, takže opravdu asi 10 měsíců, to bylo v loňském roce, jsem provázel na zámku, takže to bylo taky velice zajímavá zkušenost, mám tam díky tomu 2 nové přátele, je to opravdu velice zajímavá zkušenost, protože na jednu stranu jsem si říkal, dělat průvodce na zámku, tak to je taková jako relaxační činnost, což je na jednu stranu pravda, ale bylo zajímavý poznat, že vlastně je potřeba uklízet ten zámek, uklízet ty zahrady, starat se o ty návštěvníky, aby se cítili dobře, řešit prostě takové ty běžní rutiny, že opravdu ta práce průvodce je velice zajímavá. A pokud někdo neví, jakou brigádu, můžu dále to doporučit, průvodce je to skvělý, hrozně mě to bavilo. A pak co dál, že tak skončilo to a objevil jsem právě něco jako školu a program, která má koučovací, která mě zaujala hlavně tím, že opravdu ten tempo, kdy se člověk může dostávat do toho koučovacího režimu, může být individuální, že opravdu tam se prochází ty různé metody, takže já jsem se vlastně dostal zase k tomu transformačnímu koučování, které dělám. Není to to klasické industriální koučování, tam právě nejdeme na výkon, na to, aby byly výsledky, aby jsme se neustále zlepšovali, ale je to vlastně transformační v tom, že právě to velice pomáhá lidem, kteří jsou ve stavu, že tu změnu už cítí, že ji potřebují, ale třeba nevědí, jakou změnu, nebo nevědí, už třeba vědí co, ale nevědí jak. A právě aspoň z mého pohledu si myslím, že opravdu je důležité vůbec si to jako pozastavit a vůbec říct, tak kde jsem teď a kde chci být třeba. Opravdu jako určitě nemůžu dát nějaký univerzální návod na život a to koučování, aspoň z mého pohledu, z pohledu kouče i samozřejmě z druhé strany jako klienta, protože samozřejmě jako kouč mám zase svého kouče, tak za mě je to úžasný v tom, že ten kouč neradí, nehodnotí. On prostě jenom v uvozovkách, jenom sedí a poslouchá toho člověka na druhé straně a ten mu vypráví, co by tak chtěl žít, co žije teď. A vlastně existují úžasné metody z mého pohledu, které hodně využívají vizualizaci, takže s těma klientama hodně vizualizujeme různé zážitky, co chtějí prožít. A vlastně my jim neříkáme, co mají žít, my jim pomáháme, aby sami objevili, co je jejich život. A pak samozřejmě využíváme i různý vhledů a děláme to velice citlivě k tomu klientovi, protože my si vážíme opravdu každému klientovi, každé sezení říkáme, jak si velice vážíme toho, že se vydal na takovouhle ne vždy úplně jednoduchou cestu, ale zároveň v něm probouzíme klid, že když třeba zjistí třeba po 2 měsících, že prostě zatím ta změna pro něj není, že na to nemá, tak je v pořádku třeba na chvilku vystoupit z té změny, dostat se zase zpátky do toho našeho života, který nám třeba úplně jako nevyhovuje, ale vlastně nedávat si žádný tlak na sebe, neříkat, já se prostě musím změnit, protože už nemůžu, ale vlastně nějak jako se jako uklidnit a navíc experimentovat, takže když cítím, že něco chci, to třeba vyzkoušet. A buď mě to bude bavit, nebo nebude. Takže pokud mám vůbec právo, což nevím, dávat nějakou radu lidem, kteří chtějí změnu, tak si myslím, že hlavně jako se uvolnit, jako netlačit na to, netlačit prostě na tu pilu a říct,
Protože ta změna pro každého, když se řekne slovo sen a změna, tak to může začínat od toho, že si ten člověk třeba dá denně 5 minut meditace a bude mu to prostě na celý život stačit a bude to pro něj super. Ale někdo prostě musí žít prostě bosy a nahatej v Indii, jinak není spokojený. Takže jako to rozpětí je tak široký, že rada je prostě asi se fakt jako zastavit se a uvolnit. Nějak jako trochu se jako vyšoupnout z té rutiny, tak jako udělat jakoukoliv změnu, i třeba krok zpátky, když to řeknu hloupě, ale jako někam prostě. Ono hlavně to člověka vlastně tlačí většinou, když tu změnu potřebuje, tak už mu fakt není dobře. Už třeba ho opravdu pravidelně bolí hlava, jako třeba, když to byla ta změna, jak se vystoupil z korporátu, tak chodil denně domů a bolela ho hlava, tak jsem říká, tak to už jako prostě odtamtať odejdi, to už jako tě ničí. Takže vlastně to doporučení je, když těm lidem není dobře, tak už je opravdu potřeba něco pro sebe udělat, kdy to vlastně děláme pro sebe. Ale právě netlačit, být opravdu na sebe jako laskavý. Ta laskavost a soucítění, to se mi zdá je takový opravdu důležitý emoce, aby jsme si to uvědomili, žili. Protože když dokážeme být na sebe laskavý, třeba rozpoznávat i své hranice, třeba i při té změně, aby jsme tu změnu dělali, ale nervali se tam, byli k sobě opravdu hodní, tak potom můžeme inspirovat i ty ostatní, protože hodně lidi koukají, jak kdo co dělá, hledají prostě inspiraci, hledají třeba lidi podobného zaměření, podobného smýšlení, podobných nějakých názorů. Proto se dělají teď ty skupinky lidí, kteří se chtějí scházet a prostě povídat si. Hlavně teda začít, jo? Protože koukáme se třeba na různý videa, čteme knížky, časopisy, ale nebylo by to vůbec k něčemu, kdyby jsme prostě nevstali z toho gauče a nešli do toho terénu. A samozřejmě, že nám to není úplně komfortní. Prostě i ta hezká věc, že nevím, jakou pět barvy, já nevím, jaký, já nevím, který, já o tom nevím vůbec nic. Ale prostě já to jako začnu, jo. A je to radost těšit se z toho, protože každá ta změna nám sebere tu pevnou půdu pod nohama. No ale ta půda začne být známá a známější a zase to bude jako komfort, nebo bude to něco, co, u čeho se nebudu cítit nějaká prostě rozladěná. Jenom to bude jako jinde a já se to musím trošku jako naučit. Takže prostě neobávat se. Není nic špatně. Není vlastně možnost jako udělat chybu. Možná někde půjdeme nějakou obklikou, ale i když se nám něco nepovede, tak ono to má svůj význam. No, vlastně se stáváme lepšíma, lepší verze sama sebe, když nás to takhle zoceluje u těch nějakých životních karambolů a u těch změn. Protože kdyby nám bylo dobře, tak jenom sedíme prostě v tom gauči a dáme si nohy na stůl a pohoda. Ale změna ne, ono nám to může vyhovovat nějakou dobu. Třeba se nám něco daří, něco umíme, máme nějaký záměr, vyhovuje nám to, je to v pořádku. Ale jako řeka, pomalu před, jo, pomalu. Můžeme se zastavit, ale po nějaký době už to pro nás není. Už se to vyčerpalo, to dobrý. A už zase potřebujeme trošičku dál něco se naučit, jo. I změnit třeba prostředí. Změnit, no to je silný, změnit partnera, nebo změnit práci, ale někdy změnit jenom pohled, uklidit si ve svojí mysli, uklidit si třeba jenom stůl, udělat něco, začít, jo, s tou změnou, udělat si prostě jiný podmínky. Třeba tím, že budeme chodit denně třeba na procházku a nechodili jsme třeba nikdy, ale něco udělat jinak, že samo se to nestane a nikdo jiný to nemůže udělat. Vlastně my si děláme ten svůj život, my si otvoříme. A to je právě dost dobrý, i když je to zároveň hrozně strašidelný. Protože si můžeme za to sami, ale i za to dobrý. Takže nemůže za to šéf, nemůže za to někdo, soused, že mi dělá špatný život například. Můžeme všechno změnit sami, jo, jenom prostě chtít opravdu trošku se do toho natlačit, ale s tou laskavostí. A potom ta změna, jedna změna provází druhou změnu. To už potom je jak korálky na niti. A už má z toho potom člověk radost, jo? Už pak vidí nějaký výsledky. A když to nevidí, tak se prostě nic neděje. Tak se nic neděje. Tak, se prostě, tak ty výsledky nejsou. A to jsme si vlastně říkali, že to se pozná jako změna. A když je člověk šťastný, že mu svítí oči.
To se mi hrozně líbí. Svítí nám oči prostě, jo? Svítí vám oči, svítí vám oči. Já se tady nesvítím na to světlo. Možná je mám červený, ne? Jak často při terapiích potkáváte příběhy těch lidí a zároveň cítíte, že to je i váš příběh? To je zákeřná otázka. Zajímavá otázka. Myslím si, že to je tak ze 102%. Že opravdu je fajn, když při tom koučování ten člověk je inspirativní a my se třeba navzájem inspirujeme. To znamená, že on něco vykoná, já se na to můžu naladit a může on inspirovat mě, že to je takový příjemný vztah. Takže vždycky v určitém kousíčku toho klienta jsem jako já sám. To určitě. On je to i fajn, třeba, že když třeba už mám něco i třeba vyřešeného, tak můžu pomáhat těm lidem vlastně dál, protože vlastně já už to mám prožitý, ale i fajn vlastně, když třeba s ním řeším něco, co i já třeba vevnitř ještě řeším, tak mi se navzájem může inspirovat. A zrovna já vždycky říkám, že jsem, já o sobě tvrdím, že jsem takový drzý kouč, protože já velice rád koučuju lidi, kteří si chtějí otevřít nějakou novou firmu, nebo chtějí třeba začít dělat nějaké tance, nebo chtějí začít dělat cokoliv jiného, třeba zahradníky. A vždycky říkám, a to je dobrý, tak já mu vlastně pomalu pomohu si otevřít tu svoji v vozovkách praxi. No a pak se jako zahradníka objednám, protože ho znám, vím, že je skvělý. Takže vlastně tak krásně vlastně on, já pomůžu jemu, on zase pomůže mně. A je to vlastně krásný, že to jako navazujeme a vlastně je důležitý říct, že já u toho koučování vlastně třeba i to první sezení je úplně jako neplacené, protože je to proto, že aby jsme mohli s tím, my při tom koučování používáme slovo hráč, protože klient má slovo problém, tak hráč je slovo jako hráči, tak je opravdu důležité, aby to téma, které to ten hráč chce koučovat, aby se mnou rezonovalo, abych já rezonoval s ním, protože opravdu, když najednou dojde v té obrovské symbioze mezi tím koučem a tím hráčem, já můžu říct, že z vlastní zkušenosti se vytvářejí gigantické věci. A nejenom vlastně gigantické věci pro toho hráče, ale my ještě ty hráče vedeme, aby tím příběhem inspirovali další lidi, protože svobodný člověk osvobozuje další. A pak to vytváří úžasný domino efekt, kterého už jsem mohl být součástí. Nevím, jestli tady můžu sdílet jeden příběh, bude to anonymní, si mohu. Byla to jedna. Já to vím hodně anonymně, aby to nebylo, aby se v tom náhodou nenašla, protože to nesmím samozřejmě jako kouč. Byl to člověček, který už dlouhodobě chodil na takovou jako soutěž ještě s ostatníma a ne vždy měli třeba výsledky, jaké si přáli. A teďka jsem měl tu možnost toho človíčka koučovat, tak jsme vlastně přicházeli na to, že ať jako vlastně úplně nejde s tím, že chce jako vyhrát, ale ať to jako užít, ať tam jde kvůli tomu, že prostě to je fajn prostředí, že tam jsou fajn lidi, že pozná jako nové prostředí, tak ona postupně přišla na to dobře, tak já tam teda budu bez toho hodnocení, bez těch ambicí. A když pak jsme se potkali po té soutěži a řekli mi, že vyhráli všechno, co tam mohli, tak to byl úplně gigantický vrcholný zážitek, když jsme opravdu jenom 20 minut se o tom povídali a bylo to jako skvělý potom. Že ten člověk opravdu dojde k tomu výsledku a podaří se mu, tak je to skvělý. Když přijde s tím, že se mu absolutně nedaří, je to taky skvělý, protože zase můžeme vytvářet něco nového, takže je to prostě nádhera. Asi je to úplně stejná nádhera, jako když si obraz najde svého nevím koho, jak to nazval. No, já... Obraz si hledá vždycky svého pozorovatele. Tak, ano, to si řekl hezky. To je hezky. A to já už ten obraz připravuju od začátku na toho svého pozorovatele, na toho svého majitele, protože každý to má nějak, ale někdo si třeba kreslí. Teď jsem zrovna nepřímo poznala jednu paní, která má doma pro, já nevím, 120 obrazů, protože ona si je kreslí jenom pro sebe. Tak je to hezký, je to její způsob. No a já zase s každým tím plátnem si povídám. To je srandovní to poslouchat. A ono už to plátno ví, že už tamhle někde je adresa, tam už je nějaký prostě človíček, který už se jako těší na to celý, co tam je namalovanýho, na to, na ten prostor, který se přenese potom k němu domů. Takže prostě to plátno už ví, že tady dlouho nebude, že se prostě propojuje s tím člověkem, který si ho přeje poznat. Že tam dojde k tomu poznání na poli cesty. Že si ho nenechám. No, možná chvilku, potěším se s ním. U těch obrazů se určitě ještě zastavíme. A když máte rádi teda ty otázky zpoza keře, tak ještě jedna otázka. Kolikrát se teda stane, jaké zkušenosti teda máte v těch terapiích, když máte pocit, že nějaké téma už máte vyřešené, uzavřené. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy ten klient jako přinese, tak zjistíte, že je znova otevřené. Ano, to se taky stává. To je naprostá pravda. Že někdy ten vesmír snese toho
klienta nebo hráče jenom proto, abych si uvědomil, že to ještě tak vyřešený nemám. To je pravda. Tak já myslím, že by se asi člověk neměl troufnout jako říct, to už mám vyřešený. V tu chvilku vesmír zareaguje a opravdu. Jo, takže furt mít na mysli, na to je celý život. Aby jsme se ladili, harmonizovali a stávali se lepší verzí sebe sama. Jo, a je to vždycky jako přínosný, je to hezký. Přišlo by mi to troufalý prostě říct, jako, kdo je hotový. Jako, jde nám to líp a líp. Třeba se umíme z toho radovat. Třeba už máme menší strachy. Nemusíme se tolik trápit. Nějak to zvládáme, myslím já a i třeba klienti. Ale na tom se dá pracovat celý život. Na sobě. Aby se nám dobře žilo, dobře dýchalo. Ale to, co právě říkáš, to v tom koučování takhle, je to i předpokládáno, že ten hráč může tomu koučovi něco otevřít? To znamená, že vlastně, ale to, my říkáme, že to koučování je vlastně vztah mezi tím koučem a tím hráčem, ale vlastně je to hlavně o tom hráči. To znamená, že i když třeba kouči se otevře nějaké téma, tak vlastně se učíme to jako emočně zvládat, protože nemáme prostě ten prostor na to, abychom řešili s hráčem svoje problémy, ale my máme svého kouče. Takže já pak prostě zase každý týden můžu za tím koučem a říct, hele, já jsem koučoval tohle hráče, mně se tam otevřelo tohle, a on řekne, jo, tak se na to pojďme podívat. Takže vlastně já to vezmu a přenesu to zase na svého kouče. Já to takhle krásně můžu řetězit a pak má i mentory nad sebou, takže vlastně je fajn, když terapeut má svého terapeuta, kouč svýho kouče, nevím, kdo co ještě všeho, když právě tam vyvstane to téma. A manžel má svůj manželku. A manžel má svůj manželku, přesně tak. Je to úplně, ano, přesně tak. Když jsem viděl ty tvoje obrazy, vlastně jsem ukazovala, tak jako vlastně napadá, ona je to vlastně terapie v obraze, kterou si ten člověk odnese domů. Jestli to není náhodou úplně nová, velmi pokročilá technologie způsobu jako terapie. Terapie. Jestli jsi jako nevytvořila něco, jako když se vymýšlelo bezdrátové napájení svého času, tak jestli ty jsi nevymyslela jako bezdrátovou terapii. Věřím, že jo. To je krásně řečeno, děkuju moc za to. Mě to úplně stěšilo, jak jsem ti poslouchala, tak opravdu to už je terapie to slyšet, to je moc hezký. Jsi se stěšila, protože jsem o něco větší než ty. To je krásný. Takhle já si to právě představuju. Že ty lidi, kteří s tím obrazem pracují, tak, že se u toho obrazu zastaví. Můžou třeba sedět nebo klečet. Ale budou sami ze sebou. Což jako let, kdy nedokážeme. Máme pocit, že musíme tamhle letět, tamhle nakoupit. To je ještě ošmudlat nádobí. Ale že ten obraz je pro ně přítel. Je pro ně kamarád, pro něj terapeut. A oni se tam zastaví a můžou se nechat inspirovat. Vůbec pocitem, co z toho celku jakoby na mě mají, z těch barev, z toho klidu. A nebo naopak tam ucítí třeba sílu, odvahu, něco udělat. Podle toho, který obraz je vybere, nebo oni si vyberou ten obraz. Ale rozhodně to spojení prostě člověka s tím obrazem, zastavit se. Protože říká se, nebo když nevíme, co dřív, je toho moc. Jak někdy je ten pocit, je toho moc. Tak se říká, sedni si, posaď se. A potom najednou přijde ten klid a my budeme tamhle, tohle vynecháme a zvládneme to. Ale musí tam být ten klid. A když někoho třeba masírovala jsem, tak ho musím dostat do klidu, aby mohl odcházet s tou energií, pro kterou si přišel. Protože se to musí nejdřív vypustit, vyprázdnit. No a já právě si tak představuju, že můžou doma pracovat s tím obrazem, aby se vypustili svůj nějaký přebytek a mohli krásně načerpat novou, čistou, inspirující energii. A mohli potom naložit podle toho, jak oni potřebují. Právě jestli třeba jim chybí nějaká odvaha říct si o vyšší plat, nebo se stišit a teprve si to nějak nacítit, co vlastně chtějí. Kudy ten život jejich se má třeba změnit, kudy to stočit.
Barvy můžou být opravdu úžasně inspirující, tvary můžou být inspirující, nebo někdy tam nalepím i kameny léčivý, udělám z toho nějaký obrazec. Jo, je to moje přání, aby ty obrazy inspirovaly lidi. A si s nima užijou to svý, co oni potřebujou. No, mě ještě k těm obrazům. Protože ta technika je vlastně zvláštní, velmi zajímavá, taková energetická, jak si vlastně uvědomuju, že oni ty tvoje obrazy asi pracují s tím člověkem, jak se vyvíjí on, tak se vyvíjí ten obraz. Přesně. Protože jeho pozorovatel teď a za 10 let jsou dva rozdílní lidé a i tím pádem ten obraz už není takový, jaký byl. Ano, to je pravda. Tohle dokonce někde, myslím, že v popisu té výstavy nebo na webu, někde tady tu větu mám, že ten obraz se vlastně mění společně s jeho pozorovatelem. Fakt někde jsem to akorát napsal. Tak to krásný přenos myšlenek, jo, přesně tak to je. Ano, protože obraz je živej, on žije vlastně s náma. Mění se a přetváří se. Já jsem si tak asi před 20 lety koupila obraz, který mi vlastně inspiruje do dneška. A měla jsem vlastně hodně obrazů, ale opravdu jako hodně ve svých prostorách, kde jsem pracovala. A když jsem ty prostory před těma 3 lety opouštěla, tak to jako nebyla lehká situace, že já jsem se rozhodla pro to, že ty věci prostě opustím. Že já právě jdu dál. Já nebudu se odtáhat jako ty věci, protože to je závaží. To je, každá věc na mě mluví, ale já chci čistý život. Já chci život jako v lehkosti a v radosti. A chci ho nově uchopit. Tak já jsem ty obrazy prostě odnesla k popelnici, ať se o ně prostě vesmír postará. Ať se prostě rozbijou, nebo ať si je někdo vezme domů. A opravdu jenom asi 5 obrazů přežilo. A ten jeden mi teď visí v novém domě a žije tam se mnou dál. A to je možná i ten odkaz pro ty lidi, kteří třeba ode mě budou mít ten obraz, že ten obraz jako jejich přítel s něma může jít dlouhý léta. A nebo taky, a toho nemusí vůbec litovat, třeba půjdou s něma jenom kus života, jenom nějaký roky a udělají spolu vzájemně nějakou prácečku. Práce z ní do čtvrtě, ale něco takového, co prostě mělo proběhnout a bylo to v pořádku a konec. A třeba se obraz sundá, to je taky v pořádku. Jenom napadlo, jak je velmi podobné slovo obraz a odraz. Jo. Že obraz je vaším odrazem. Hezky. Jako bychom ten dnešní poetický rozhovor mohli zakončit vlastně způsobem, že tak jste si šli životem. Jednoho dne jste se tak jako potkali a podívejte, co nádherného se díky puštění, možná odpuštění, možná nelpění, všechno jako podařilo vytvořit. A ty obrazy to možná celé všechno rámujou a dokreslujou. Krásně řečeno. Protože možná, že i ten váš vztah je v těch obrazech. Hezký. Ano, máme tam partnerství. Obraz. Můžu ještě být takový drzý na závěr? Co když jsme si dali takovou malou koučovací meditaci na závěr? Je to velice krátké, to třeba 2-3 minutky, jenom aby se třeba prožili, jak můžou vizualizovat během koučovacího prostoru, aby se to mohli prožít. Tak pojďme. Že pokud se cítíte bezpečně, jste v bezpečném prostoru, například neřídíte nebo nekrajíte zeleninu, jste úplně v bezpečí, tak si dejte nohy na zem, ruce buď do klína nebo na srdce, jak vám je to pohodlné, a zavřete si oči. Pokud třeba cítíte, že vám není pohodlné mít oči zavřené, i tak to pro tentokrát zkuste. Pojďte experimentovat a uvidíte, co objevíte. Nyní si dejte jeden nádech a výdech a po výdechu na chvíli zadržte dech. Nyní společný nádech 2, 3, 4 a výdech 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nádech 2, 3, 4 a výdech 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nádech 2, 3, 4 a výdech 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dýchejte si opět ve vašem přirozeném rytmu. Nyní zde společně vytvoříme
bezpečný, nehodnotící prostor, kde k vám budou moci přijít myšlenky, o kterých jste třeba dříve nepřemýšleli. Můžou přijít i pocity, které jste třeba dříve necítili. A třeba se nám podaří během vizualizace otevřít antickou větu abrakadabra, neboli tvořím tím, že mluvím. A nyní tedy zapojíme vaši představivost. Představte si sami sebe, jak děláte něco, co vás opravdu baví a jste v tom naprosto skvělí. Nechte představivost, ať vás zavede kam chce a dovolte si to prožít do co největších detailů, do co největší hloubky. Udržujte si nehodnotící vědomí. Pozorujte, co k vám přichází. Pozorujte, co se děje ve vašem těle. Jaké k vám přichází myšlenky či pocity. Od vizualizace se opět pomalu navracujte ke svému dechu. Soustřeďte se opět na každý nádech a výdech. A až budete chtít a budete připraveni, můžete si otevřít oči. Jelikož teď s vámi nejsem přímo v osobním kontaktu, takže si nemůžeme spolu povídat o tom, co jste třeba viděli, ale vemte si třeba tužku a papír a napište si, co jste viděli, slyšeli, cítili, co k vám přišlo. Tak. Co k tobě přišlo? Mně přišlo, že jsme právě skončili. Mějte se všichni krásně a doufám, že jste si něco napsali. Ahoj, děkujeme. Taky děkuji moc. Ahoj.